5,5 metrů. Teď to natáčím. Ty vole, bezesná noc. Ty vole, promrzlej jsem. Ty vole, já si dám ještě jednu noc dneska. Máš krásný hnízdečko lásky, Pečko, ty vole. Ty vole, já si tady budu muchlovat. Mačko tadyhle spádíček dolů. Tady nad Cérakem. Dám tady muchlovačku s tím tamhle, tím kozorožce, nebo co tam bylo, vole. Co tam běhalo, vole. No vole, to běhalo před asi 8 kilometrama dole, ale tady už nic neběhá. Tyjo, tady budeme běhat Mějka po feratách, vole, zase. Jako to byla nocička, ty vole. Ty vole, na do smrti nezapomenu na tohle. Ty krávo. Mazec normálně, vole. Se těším tam nahoru, ale o nějakých 400 metrů vejš. Na lanovku. Ty vole, pak nějaká večeře někde. Doufám, že to přežijem. To bude zase čeká nějaká chujovina, jako včera. Ty vole. Tak už dost. Ty vole, ta voda by... Ta voda by skoro zmrzla. Ty kráso.